Ahoj, zdraví vás Gorvy u mého prvního videa. Dnes vám ukážu mojich pár her na PSP. Tak začneme první hrou, to je Tekken Dark Resurrection. Tady ta hra mě moc nebaví, Tekken 6 je lepší. No. A víc vám k tomu neřeknu. Další hrou je Disney Pixar Cars. Tady tu hru jsem nehrál, to je pro malé děti. No. Moje další hra je God of War. Který díl? Shrine of Olympus. Tady tu hru jsem dohrál. Jdeme na další hru. Mojí další hrou je God of War Ghost of Sparta. Tady tu hru jsem taky dohrál. A tady ten díl je lepší než Shrine of Olympus. Má lepší grafiku a prostě je lepší, no. Moje další hra je Assassin's Creed Bloodlines. Tady tu hru jsem taky dohrál, taky je to dobrá hra. Zabaví to, ale mohlo by to být delší a mohlo by těch dílů být víc na PSPčko, no. Tak moje další hra je Gran Turismo, to jsem taky hrál, ale moc mě to nebaví, když si tam nemůžu vytunit auto, no. Tak ale zabaví to na cestě nebo tak někam. Moje další hra je Need for Speed Undercover. Nemám originál obal, tak jsem si ho udělal. Ale tak což. Tak tady ten díl je asi nejlepší na PSPčko. Moje další hra je zase Need for Speed, ale tentokrát Carbon on the City. Tady ten díl mě moc nebaví. Prostě nevím, no. Tam ten díl je lepší, no. Moje další hra je GTA Liberty City Stories. Tady tu hru jsem dohrál, je to fakt dobrá hra. Baví mě GTAčko, třeba San Andreas a takové, tak jsem si to pořídil i na PSPčko. Fakt je to dobrá hra. Moje další hra je Lego Star Wars 2 The Origin Trilogy. Tady tu hru jsem nehrál, protože tady ta je nějaká poškozená a nejde mi uložit pozice. No nevím, no. Tak, ale chtěl bych si to zahrát. No. Moje další hra je Dexter. Tady ta hra je fakt dobrá, zabaví. Jsem se dostal do poloviny, pak se mi pokazila karta. No. Moje další hra je Call of Duty Road to Victory. Tady tu hru jsem hrál tak do poloviny, pak mě to přestalo bavit. No, jako dá se to hrát, ale prostě mě to nebavilo. Moje další hra je Harry Potter and the Order and the Phoenix, teda of the Phoenix. Tady ta hra je dobrá, akorát ze začátku se nemůžu dostat, tam mám udělat nějaké kouzlo, které mi fakt nejde. Mačkal jsem všechno na PSPčku a nic. Moje další hra je Medieval Resurrection. Tady ta hra jako mě baví, ale moc ji nehraju. Je to taky dětské, no. Ale jako zabaví to. Moje další hra, která byla už zmiňována na začátku, je Tekken 6. Tady ta hra je dobrá, lepší než Dark Resurrection. Fakt tady ten díl mě víc baví. Nevím, no proč, ale baví mě víc, no. Moje další hra je FIFA 11. Takové fotbalové hry mě fakt nebaví, tak vám k tomu nic neřeknu, no. To jsem dostal k PSPčku od jedné paní, no. Moje další hra je zase FIFA, to jsem taky dostal od té paní, k tomu vám nic už říkat nebudu. A moje poslední hra je Dante's Inferno, je to něco na způsob God of War a tady tu hru jsem dohrál až do konce. Je to taky dobrá hra, no, fakt jo, dobrá hra. No tak zatím čau, uvidíme se příště.